Jako první vystoupí prvňáčci na téma vánoční stromeček. Vánoce jsou pro nás jedním z nejkrásnějších svátků. Jsou oslavou narození Ježíše Krista. S vánočním obdobím se pojí celá řada zvyků, tradic i pověr. Určitě znáte liky olova, krajení jablíčka nebo házení bačkorou. Já jsem chtěl třeba vidět zlaté prasátko. Držel jsem půst, no hladil jsem šilhal a prasátko nikde. Já jsem zase nikdy nestala od štědrovečerní večeře. Prý vstávání a odcházení přináší smůlu. A ještě přidám zajímavost k vánočnímu stromečku. Někde byl považován za pohanskou tradici, kterou převzali později křesťané. Tato tradice vycházela z rituálu uctívání stromů, kdy se při zimním slunovratu symbolicky svazovaly a zdobily svázané větve. A u nás se první stromeček ozdobil počátkem 19. století. No a rozdávání dárků je prý spojováno s předem hodící z východu, kteří přinesli novorozenému Ježíškovi dary. A k těm pověrám víte třeba, že se nesmělo věšet prádlo, přinášelo to smůlu. Nesmělo se zametat, proč v tyto dny přicházeli duchové mrtvých, navštívit živé a mohli být vymeteni z domu. A naopak štěstí přineslo, když 25. prosince, hned po štědrém dnu, upekl chleba a v ten samý den slepice snesla vajíčko. Ale už dost, to stačí. Teď si užijte vystoupení těch nejmenších, našich prvňáčků. Postavil jsem sněhuláka, pak druhá B vánoční ovečku. Pro děti je hra na flétnu s premiérou, tak zlomte vás. Uhlíky, knoflíky v zásobě.
Do okna nám kouká zvenku. Sněhula, stojí hrdina, chutně břicho vypíná, přijde však na něj slunko roste jak zmrzlina. Vánočku, už se těším, andílku, na vánoční radinku. Chci být hodný moc a moc, vydrží to do Vánoc. A potom za malinko začnu zlobit maminko. Vánoční zdraveček. Vánoční stromeček v lese voní, stříbrný zvoneček na něm zvoní. Houpá se zvoneček na dlouhé lidi, vánoční stromeček září a svítí. Rodiči, rodiči, zas pěkně zvoní, Vánoce cukroví voní. Mámo, my se těšíme, rádi perky věšíme. V stromečku vstávej, ovoce dávej, umej. Posadil jsem si vlaka na sání a vyhlídal krásné kapsní dání.